Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. A jak známo, v pondělí od 19. je pořad s vámi o vás, o světě i o názorech, které mám a které mohu prezentovat vlastními slovy, protože v pořadech s našimi hosty mají hlavní slovo právě naši hosté. Mám zase toho na srdci poměrně dost. V první řadě, zatímco se Ukrajina a válka na Ukrajině dostala na vedlejší kolej, budu o tom také hovořit, tak média zajímá nový válečný konflikt. A to je konflikt Izrael-Palestina. Já osobně a celé Svobodné rádio stojíme naprosto, řekl bych, nestraně a díváme se na ten konflikt z náhledu. Vím o tom, že Palestinci to se Izraelci neměli lehké. Vím o tom, že Izraelci to neměli s Palestinci lehké. Tam se válčí už od samého vzniku státu Izrael. Ale co mě zarazilo, vážení posluchači? Viděl jsem videa po západní Evropě, viděl jsem videa i odsud v České republice, kde se konaly propalestinské demonstrace. Tam se operovalo s tím, jaká zvěrstva Izrael dělá bombardováním. Hamas zveřejňuje srdcerivná videa, jak vytahují po bombardování mrtvé děti. Jakoby se zapomnělo, kdo vyprovokoval tento nový válečný konflikt. Nebyl to Izrael. Vyprovokoval to Hamas, Palestinci, tím útokem a teroristickým činem na ten festival, který nevím proč Izraelci umístili právě těsně vedle pásma Gazy. Začala to Palestina, začal to Hamas. Ale co mě zarazilo? Jestli pak se někdo z vás dívali na ta videa z té západní Evropy, třeba v Německu, ale oni byli i jinde, tam pochodovalo v různých městech moc a moc muslimských migrantů, kteří mávali palestinskými vlajkami a vyřvávali tam, že chtějí udělat z Evropy chalífát, nadvládu muslimů. A ti z Evropanů, kteří se zúčastní propalestinských demonstrací, jim jenom nahrávají. A já se vás ptám, chcete někdo tady mít muslimský chalifát v Evropě? Podívejte se, jak to vypadá ve Velké Británii. Tam už ti muslimové ovládají 9 nebo 10 velkých měst. Angličané, rodilí Angličané utíkají na vesnice, protože těm muslimům se na vesnice moc nechce. Oni potřebují města, oni potřebují velký shluk lidí. Tam to za chvíli dopadne tak, že se města vylidní. Podívejte se na slavnou čtvrť londýnskou Wimbledon. To byla kdysi výstavní čtvrť. Bylo tam nejslavnější stadion fotbalový světa Wembley. Hraje se tam světoznámý tenisový turnaj. Byla to ta nejlepší adresa v Londýně. A dneska? Dneska tam nevidíte rodilého Angličana. Bojí se tam i policie. Je to čistě muslimská čtvrť s tím, že tam vládne šaria, vládnou tam muslimské zákony a každý, kdo se tam odváží, nedej bože večer, tak riskuje život. On tam teda nikdo večer nechodí. A tady v Evropě, teď v tom Německu, ty palestinské vlajky zavlály na všech možných městech. Vždyť jsou to muslimové. Uvědomme si, prosím pěkně, že když se vyprovokuje válka, tak to odnášejí především to odnášejí civilisté. Odnášejí to děti. Proč se nemanifestovalo 8 let kvůli Ukrajině, kvůli bombardování civilních objektů, kdy tam přes 120 dětí zahynulo
a jsou pohřbeni v aleji andělů. To jsou všechno hrobečky malých dětí zabitých bombardováním. Nikdo tehdy neprotestoval, nikdo nedemonstroval, nikdo neukazoval na sítích ta videa s těma sbírání těch roztrhaných zabitých chudinek dětí. Ale tady, když odvetnou akci, brutální, ale odvetnou akci pořádá Izrael, tak se ta videa objevuje, aby získávala pro evropský humanitní hloupý těch, já nevím, Lipgardů soucit. Což pak si nikdo neuvědomuje, že to všechno bylo naplánované. Ano, každá válka v historii se vedla kvůli územním ziskům. Útočník vždycky vyprovokoval válku kvůli územním ziskům a ti obránci si to svoje území bránili. Bylo to tak od samého počátku lidských dějin a je to tak dodnes. Izrael chce, a já to odsuzuji, vytlačit Palestince z pásma Gazy a naprosto ovládnout toto území, které není tak veliký, ale oni chtějí vytlačit i ze břehu Jordánu ty Palestince, protože Izrael má málo pozemků, málo území, je přelidněný. Už před touto válkou jsem se dočetl, že tam Izrael na arabském nebo palestinském území vybudoval přes 1200 nebo 1300 nových kibuců v rozporu s tím, co dohodl kdysi Yasser Arafat, tou červenou linií, právě oddělující pásmo Gazy. Byla to provokace a já jsem to odsuzoval. Ale na druhou stranu nebudu podporovat Palestince a jejich terorismus a jejich snahu, stejně jako muslimů, ovládnout celý svět. Vždyť to je v Koránu. A kdo znáte historii, tak víte, že se tam válčí už 3000 let na tomto území. Tam jsou neustále rozbroje. Už v historii tam byly vždycky. Tím neomlouvám to, že se bombardují civilní cíle. Ale podívejme se na to, proč. Já neznám žádný stát a domnívám se, že žádný velitel záměrně nebude bombardovat třeba mateřské školky, nemocnice nebo školy jenom proto, aby zabíjel děti. Na druhé straně Hamás vyzval světové muslimstvo k povstání a ta jejich aktivistka, mimochodem už byla zatčena, tak vykřikovala, že Hitler byl proti Palestincům břídil, že budou zabíjet Židy, kde na ně dojdou, kde na ně narazí a budou pít jejich krev z jejich lebek. Už je zatčená. Podívejme se, kdo stál v minulosti za největšími teroristickými činy. Jestli pak si ještě vzpomenete na ten teroristický čin útok na barcelonské náměstí, je nádraží, na londýnské metro, všechno to byli muslimové. V 72. roce, olympiáda v Mnichově, Palestinci, jejich organizace tehdejší se nazvali Černé září, zaútočila na izraelskou výpravu, pozabíjela 9 sportovců a doprovodu a zatím vším stojí někdo, kdo tahá za drátky. Proto odsuzuju propalestinské demonstrace, protože ti, kdo tady v Evropě, myslím Evropané, takoví ti humanisti, protestují proti izraelské agresi, si neuvědomují, že si tu agresi tím více zanesou k nám do Evropy. Proč myslíte, že Jordánsko, Egypt, Saudská Arábie a ostatní státy evropské, včetně bohatých ropných států, odmítají vzít jednoho jediného palestinského utečence na své území z té války? Co prohlásil egyptský premiér Sisi? Vzít si k sobě palestinské uprchlíky
je, jako bychom tady dali živnou půdu pro vzniku teroristických buněk. A já nevím, kdo z vás, ale já jsem viděl nějaké videa, jak malé děti, palestinské malé děti v 10-11 let, běhají po ulicích s kalašnikovy v rukou, s pistolemi v rukou. Já jsem neviděl jediné video, kde by Izraelci, záměrně neříkám Židé, protože to je rozdíl, k tomu se ještě dostanu, že by dávali a učili děti, malé děti, 10-11 let, jak se střílí z útočných pušek a jak se podřezávají křesťani, anebo Židi. To jsem neviděl. U těch muslimů jsem to viděl mnohokrát. Takže prosím vás, já vím, že normální lidé žijící v Izraeli, normální Židé, si válku nepřejí jako každý člověk. Ale uvědomíme si jednu věc. Máme tady dva druhy Židů. Jedni jsou ti obyčejní, kteří žijí stejný život jako my, a pak je skupina sionistů, si říkají. V knize, co jste nevěděli, nebo o čem se nesmí hovořit, tak jsem se dočetl, že už za Hitlera, za třetí německé říše, se Hitler obrátil na vedení sionistů s tím, ať si k sobě vemou ty nejbohatší sionistické Židy, průmyslníky, fabrikanty, a povolil jim vycestovat právě na území Palestiny už tehdy i se všemi jejich penězi, a dokonce jim umožnil rozebírat jejich, pokud byly fabriky měli, jejich tovární zařízení a přesunovat je tam. Jenomže v tom Německu bylo těch Židů hodně. Tam byli ti obyčejní Židé, takový jako jsme my, obyčejní lidé. A hitlerovští úředníci na popud Hitlera se ptali sionistů, co s nimi. A sionisté, tam to bylo jasně popsané, řekli, ty nás nezajímají, ti obyčejní nás nezajímají. S nima si dělejte, co chcete. A nastal holokaust. A teď se veďme. Ti sionisté nežijí v Izraeli. Ti, co hýbají světem a co tohle připravují, tak ti sídlí v americké, v londýnské City, v tom, kde sídlí třeba Rothschild. Ti sídlí ve Washingtonu a v různých světových metropolích, včetně naší Prahy, a ti tahají za provázky. Já jsem totiž stoprocentně přesvědčen, že ten útok toho Hamásu, který byl perfektně propracovaný a připravený se znalostí místa, se znalostí přesné topografie, kde zaútočit těmi buldozéry na tu zeď a tak dále, rogala, drony, že to bylo domluvené. A teď se podívejme, proč. Válka na Ukrajině měla za cíl vyprovokovat Ruskou federaci k velkým, řekl bych, ke vzetí těžkých zbraní. Aby měla ta skupina těch globálních šílenců důvod zahájit proti Rusku velkou válku. Nepodařilo se to. K té válce na Ukrajině se dostanu. Tak to zkoušej tady teď. Dokonce izraelský nějaký ministr obrany prohlásil, nebo nějaký jiný potentát, já nevím, jestli to byl Netanyahu nebo kdo, že není vyloučeno použití jaderné bomby na válku proti Hamásu, proti Palestincům. Jestli se pamatujete, tak o tom se spekulovalo i na Ukrajině, že by Ukrajina, kdyby se jí podařilo včas vyrobit tu špinavou atomovou bombu, že by ji tam klidně mohla použít v té válce. Tady to hrozí znova. Ale existují smlouvy. Navíc je známo, že ti, kdo tahají za nitky, tak těm se vůbec nejedná o území Gazy, těm se vůbec nejedná o Palestince. Prosím vás, těm se jedná o jiný stát, 80 až 90 milionový Irán. A Irán, a já jsem o tom přesvědčen, i když tvrdí, že nemají atomovou zbraň, tak já jsem přesvědčen, že ji mají. A tady vidím velké nebezpečí. Takže
veškeré pro palestinské demonstrace, tak jsou demonstrace proteroristické. Hamas je na jedné straně politická organizace, správní jednotka, protože tam nepřipustí svobodné volby, Palestinci nepřipustí svobodné volby, tam vládne Hamas a jednou a hotovo. A za peníze, které dostávali i od Evropské unie, nemalé peníze, jako humanitární pomoc, tak namísto toho, aby stavěli tam nemocnice a já nevím, co, na co to bylo určené, tak tam stavěli podzemní města, bunkry, plné zbraní kvůli boji proti Izraeli. Já se obávám jedné věci. Ten vůdce toho Hamásu údajně podle izraelského tisku ho měli zabít. Pak jsem zase doslechl, že hlavním ten vůdce je člověk, který při nějakém atentátu přišel o rodinu a přišel o nohu a o ruku a o oko. Ten, že je schovaný a ten, že vyzval světové muslimstvo k povstání proti světu. Nikoli proti židům, nikoli proti křesťanům, nikoli proti nevěřícím, proti židům. A to je to nebezpečí. A ty demonstrace, a viděl jsem ta videa z Německa, mě k tomu jenom nahrávají, že to je pravda. A o alternativních médiích se říká, že jsme dezinformátoři. Pravda je taková, že naše dezinformace v uvozovkách se za nějaký čas ukáží jako správné informace a správné analýzy skutečných událostí. A já teď říkám, že mám mnohem větší strach z té války Izraela proti Palestině, než jsem měl, a to jsem měl taky velký strach, z té války na Ukrajině. Protože tady totiž válčí dva nesmiřitelní protivníci. Židé a muslimové se nikdy nedokáží dohodnout na nějakém příměří, aby to dodržovaly obě strany. Nikdy se nedokáží. Tam se bude bojovat pořád, válčit, zabíjet. A umírají děti na obou stranách. Já jsem viděl video z izraelské strany a zase na to koukám s nadhledem, stejně tak jako koukám s nadhledem na videa pouštěné do světa Hamásem. Tak jsem viděl ty izraelské potom masakru na tom festiáku a byl to hrůzný pohled. Pamatujete si ještě v první vlně migrační do Evropy, jak se všemi sdělovacími prostředky v Evropě prohnali snímky chudého chudáka utopeného chlapečka ležícího na břehu moře vyplaveného, když se jim potopila loď, z které utíkali před válkou. Ten chlapeček, toho mi bylo líto, ten se utopil opravdu. Bylo to tam nainstalované a ten jeho otec neutíkal před žádnou válkou, ale utíkal za dávkami, sociálními dávkami do Evropy, protože se prohlásil, že nechce pracovat. A tíhleti to tam nainstalovali a útočili na city lidí, jak jsou ti uprchlíci chudí. Chudáci, že utíkají před válkou a umírají, topějí se. Teď to není pravda. Když se vypukla díky Macronovi, vlastně pardon, ne Macronovi, to byl Sarkozy, válka v Libii, tak jsem prohlásil, že to bude tragédie pro Evropu, protože Libie, stejně jako Izrael, zadržovala, a Turecko, popravdě řečeno, zadržovala příliv migrantů, muslimských migrantů, arabských migrantů sem do Evropy. Protože ty neziskovky, které z toho mají ohromný zisk, tak ty lákají ty muslimy, že jsou to jednoduchší, nezdělaní lidé, věří každé kravině, že tady jim budou lítat pečení holuby do huby, že tady každá ženská se na ně už klepe a proto sem teda chtějí všichni jít. Ale mají jiný úkol. A záleží jenom na jednom jediném vystoupení jejich imáma. Když jim řekne, tady budete vraždit Evropany, taky budou vraždit. Takže postoj, můj osobní postoj k válce na Gaze mezi Izraelem a Palestinou je
nestranný. Zvěrstva se dělají na obou stranách. Tudle tu současnou válku vyprovokoval Hamás teroristickým činem. Nebyl to Izrael, kdo zaútočil na Palestínu. Byli to Palestinci z Hamásu, kteří zaútočili na Izrael. To, že se k ním Izraelci chovají jako k dobytku, to je pravda. To, že Izraelci chtějí to území, protože jsou přelidnění, to je taky pravda. Ale prosím pěkně, ti lidé, ti vojáci, kteří tam mají povinnou vojenskou službu 3 letou, včetně žen, které nemají děti, proto taky většina žen, které mají ten věk k odvodu do činné služby, do armády, a nechtějí tam jít bojovat, tak si radši pořídí dítě jako svobodné matky, protože to jediné je opravdu k tomu, aby nešli do armády. A ti lidé, ti obyčejní lidé, kteří stojí v té izraelské armádě, kteří slouží tam, tak tam slouží, protože musí. A vůbec žádný potěšení nemají z toho, aby zabíjeli stejně tak, jako ti obyčejní Palestinci, kteří tam žili ve strašně špatných poměrech. To všechno dělají papaláši. To všechno dělá někdo, kdo z dálky tahá za nitky. Já jsem 100% přesvědčen, že o tom teroristickém útoku na ten festival věděli jak ten Shin Bet, tak Mossad a udělali přesně to, co udělali Spojené státy s dvojčaty. Obětovali své lidi, aby měli důvod k vojenskému útoku. Spojené státy na Afghánistán, Izrael na Gazu, na Palestinu. My bychom jako Evropani měli posílat, pokud vůbec, posílat pouze humanitární pomoc, prosím pěkně. Žádné zbraně, žádné střelivo, pouze humanitární pomoc. Ale ani v té nevíme, anikoliv peníze, protože jedna i druhá strana ty peníze použijí pro válku. A Evropa by neměla podporovat válku. Takže jenom věcnou humanitární pomoc. Já se obávám, že tato válka nebude krátká. Že to bude ekvivalent ukrajinsko-ruského konfliktu. Protože jak Hamás, tak Izrael budou mít velkou spotřebu zbraní. Izrael je americký, v podstatě jezevčík, nebo americký bulldog, který štěká na ty Araby, protože nebýt Spojených států, tak Izrael nemůže přežít a bere veškeré zbraně od Spojených států. Američané jsou před kolapsem finančním a každá částka za zbraně jim velmi pomáhá. A protože jsem viděl ta videa toho Hamásu, tak tam jsem, jak to tam psali nějací ti hlupáci na těch diskuzích mainstreamu, na Novinkách nebo Seznam zprávách, že to vyprovokovalo Rusko, tak jsem tam neviděl jediného Palestince z Hamásu, který by měl v rukou Kalašnikova. Měli naprosto stejnou výzbroj, jako má izraelská armáda, tedy americkou výzbroj. Otázka je, protože ta americká výzbroj, včetně těch pušek, MI-4 se to jmenuje, nebo jak, tak tu dodávají Spojené státy i na Ukrajinu. A na Ukrajině už se proslýchá, že se tam ztrácí zbraně a že se s nimi kšeftuje. No dostávají se právě tam, kde je poptávka, tedy tady do Hamásu. Další zdroj obchodu se zbraněmi, americkými zbraněmi, je Afghánistán, protože tam Američani nechali za miliardy výzbroje, včetně automobilů, včetně těžké techniky. A tam to chodí taky. Takže zase, prosím pěkně, umírají nevinné oběti, dospělí i děti, kvůli mocenskému zájmu velmocí. V tomto případě jsem přesvědčen, že velmoci jedné, jediné s těmi pruhy a hvězdami. A nikdy bych nepodpořil demonstraci proizraelskou a nikdy bych nepodpořil a nepodpořím demonstraci propalestinskou. Já jsem slyšel ten řev těch muslimů a vůbec to nebyli
jenom Palestinci, kde pak? Tam byli Afgánci, tam byli Pakistánci, tam byli černí muslimové z Afriky na těch demonstracích. A všichni řvali unisono, že chtějí v chalífát v Evropě. Oni mají na to speciální název, já jsem si ho nenapsal, takže si ho nepamatuju. To je ta největší tragédie, že to odnese zase ta humanitární, tolerantní, hodná Evropa. Olaf Scholz prohlásil, že už jim migrační politika, kterou nastolila Angela Merkelová, wir schaffen das, vůbec nic nešafn, vůbec nic nezvládnou, takže jim přerostla přes hlavu. A už se konečně rozhodlo, a je to zajímavé, že prý budou ty ilegální migranty, kteří se dořazejí do Německa, i ty ilegální od této nějaké chvíle, deportovat do Albánie. Po těžkoště, to znamená další evropské země, i když Albánie je muslimská země. Takže se zbaví těch muslimských imigrantů Německo a nacpe to do Albánie. Albánie je chudá země, tam se tak mít nebudou, takže budou cestovat dál. Já mám strašnou hrůzu z toho, že se západní Evropa už muslimské invazi neubrání. A hlupáci, naprostí hlupáci, Evropané, ještě chodí na pro-palestinské demonstrace, pro-muslimské demonstrace. Oni tam demonstrují za lidi, kteří by je bez váhání zařízli jako prase, když by dostali rozkaz od imáma. Takhle já se dívám na ten konflikt mezi Palestinou a Izraelem a jak říkám, konstatuji fakta, co se stalo tam, ale aby mi srdíčko se přiklonilo k jedné nebo k druhé straně, ani náhodou. Takže to, že tady může být zárodek dalšího světového konfliktu mnohem nebezpečnější než na Ukrajině, považují ti, co odhalují dezinformace, tak to považují za dezinformaci. Když jsme říkali tady, a naši hosté to říkali, že válka na Ukrajině pravděpodobně skončí letos, tak to byly taky dezinformace. A teď se dostávám k té válce na Ukrajině. Americký New York Times nemůže nikdo z těch dezolátů probruselských a prokyjevských označovat za proruské médium. Tak New York Times zveřejnil článek o tom, že na Ukrajině už žádný z těch činných generálů, aktivních generálů nevěří v úspěch té války. Jediný tam bylo uvedeno, kdo ještě věří, že Ukrajina porazí Rusko, je jediný prezident Zelenský. A rozčiluje se, že Západ málo pomáhá. New York Times napsal, nejedná se pouze o dodávky zbraní. Jedná se také o to, že na Ukrajině je nemá kdo obsluhovat. Prostě Ukrajina nemá tolik vojáků. A tak ty zbraně, střelivo a další válečná vojenská pomoc se uskladňují, protože s nimi nemá kdo bojovat. A protože Ukrajina je nejskorumpovanější země na evropském kontinentu, tak tyto zbraně se dostávají tam, kde jich je potřeba, to znamená třeba tomu Hamásu. A ještě jedna věc je. New York Times uvedl, a znova opakují, nikdo nemůže tvrdit, že New York Times jsou proruské médium. Tak ten uvedl, že se množí na Ukrajině situace, kdy velitelé celých frontů odmítají splnit Zelenského rozkaz k útoku, protože nemají čím by útočili. Nemají ani muže a ti muži nemají ani dostatek střeliva, nemají ani dostatek výstroje, ale ani potravin. A tak ty velitelé, činní generálové, přímo na té frontě, ty útoky ani nevydávají, protože nechtějí hnát ty své vojáky na jatka. Opakovaně tam psali, tedy znova opakuju, je to New York Times,
že jediný, kdo věří, že dokáže ještě porazit Rusko, je sám Zelenský. A já řeknu jinak. Pamatujete, vy starší určitě, jak byl Saddam Hussein velký příznivec a kamarád se Spojenými státy, který mu tam dodávali zbraně z jedné strany, z druhé strany mu je dodávali Rusové? Pak se Američanům znelíbil a jak dopadl, oběsili ho. To tam totéž bylo s Kadáfím. Kadáfí byl osobní přítel Sarkozyho. Dostával zbraně, dostával do doložky nejvyšších výhod od Francie, protože ta neplatila za dodávky ropy, dostávali ji na úvěr. A jak dopadl? Podobně jako kníže Jaromír. Byl zavražděn mečem krz žitní otvor. Tak skončil Muammar Kadáfí. Diktátor, říkalo se, země, která si žila tak, ti lidé si tam žili za něj tak, že se nám to zdá jako pohádka. Já jsem nedávno četl staré materiály o tom, co všechno Kadáfí pro své lidi tam by mohl. Neuvěřitelné. Nám se o tom mohlo jenom zdát, jak tam si žili lidé. A ta placená klaka tam přece jenom se jim to podařilo a dneska Libie je rozvrácená země. Muammar Kadáfí, když věděl, protože věděl, že se Američanům na to nedokáže ubránit, tak napsal tu svoji závěť, kde uvedl, že Evropa, jeho pád a pád Libie jako hráze proti muslimské invazi sama pozná, co muslimové dovedou. A Evropa to poznala. Totéž je teď na tom Izraeli. A teďka půjdeme ještě zpátky k té Ukrajině. Dneska, v současné době už se stále více v americkém tisku objevují slova o tom, že konflikt na Ukrajině by měl skončit jakýmsi příměřím a jednáním o poválečném stavu a o podmínkách ukončení té války. Každým dnem pokračování této nesmyslné války ze strany Kyjeva přináší jenom zhoršení vyjednávací pozice a stojí to stovky mladých životů denně. Zelenskému se nelíbilo, kolik tisíců, milionů lidí utíká z Ukrajiny a mnozí z nich zaplatili ti vojáci v braném věku, nebo ti mladíci, nebo muži v braném věku, zaplatili těm komisařům odvodním peníze, že jim vydali falešné modré knížky, aby mohli vycestovat. Vyměnil, jsem se dočetl, všechny tyhle ty komisaře vyměnil. A ejhle, ti komisaři za prachy, jeden z těch komisařů si zrovna koupil se za 40 milionů dolarů nějakou vilu někde v Nice, nebo někde ve Francii. Když je vyměnil, tak ti původní komisaři mu dodávali přece jenom nějaké brance. To byli ti, kteří nestačili utíct, nestačili se schovat někde a neměli peníze na uplacení. Ale ti noví nedodávají skoro nic. Zelenský si stěžoval, že po výměně těch zkušebních komisařů odvodních se počet branců ještě snížil. Když se rozpadl Sovětský svaz, tak Ukrajina byla na čele. Ukrajina byla jeden z nejbohatších států bývalého Sovětského svazu. Měli tam jadernou energetiku, měli tam letecký průmysl, byla to velmi, velmi vyspělá zemědělská oblast. Měli tam neskutečné zásoby uhlí na Donbase. A měli 45 milionů lidí. Dnes jsem se dočetl, že na Ukrajině už není ani o něch zmiňovaný 19 milionů lidí. To číslo bylo uvedeno, pan Štefec to citoval, kde to viděl, ale že už tam je minimálně o milion lidí míň. Ti ostatní utíkají. Utíkají kamkoliv jenom pryč z té Ukrajiny. A ten New York Times psal, byl to nějaký ten politolog nebo válečný nějaký odborník, že každým dnem se z trvání války na Ukrajině s Ruskou federací
každým dnem se zhoršuje vyjednávací pozice ukrajinského vedení. Já jsem hrozně zvědav, protože se chýlí ke konci volební mandát prezidenta Zelenského, jestli si lajskne uspořádat volby, anebo jestli využije válečného stavu, který nevyhlásil, ani Ukrajina nemá vyhlášený válečný stav, je to obrana před agresorem, tak jestli využije právě tohoto válečného stavu, při kterém jejich ústava dovoluje zrušit volby. Moc mě to bude zajímat. Takže máme tady dva válečné konflikty. Oba dva byly vyprovokovány třetí stranou. Stranou, která má nejvíce vojenských základen na světě. Po celém světě. Po celém světě. Spoustu, když se podíváte na tu mapku, existuje mapa na internetu, jak mají kolem Ruské federace Američani základny, tak ta Ruská federace je těma základnama obklíčena kolem dokola. Kolem dokola. Tady je ten zakopaný pes. Tady je ten, kdo to rozmíchává. V našem archivu si určitě můžete najít pořad 200 let americké agrese, kde jsem v několika hodinách hovořil o všech agresích za 200 let existence Spojených států i s podrobnostmi, které se dali získat. Nebyl jediný rok, prosím pěkně, kde by nevyprovokovali Američani a neválčili. Jediný rok. Já jsem přesvědčen, že Ukrajina pod Zelenským spěje ke svému konci, ta válka. Jsem přesvědčen, že vojenští odborníci, jak Jaroslav Štefec, tak Ivan Kratochvíl, který tady mimochodem tento týden zase bude u mě v rádiu ve středu, tvrdili, že tato válka na té Ukrajině by mohla do konce roku skončit. Dnes o tom píší i New York Times, nebo včera, převčírem, tuto dobu, že Zelenský nesmí promeškat pro něho nejvýhodnější chvíli k zahájení jednání o příměří a o poválečném stavu. Jedno je však, a takže my jsme byli dezinformátoři. Ta dezinformace se ukazuje podle New York Times jako nedezinformací, jako pravdivou. A já si teď dovolím říct další dezinformaci. Touto válkou Ukrajina tak, jak byly její původní hranice, tedy i s Krymem a Donbasem a Luhanskem, tak skončila. Ukrajina bude rozkrájená, rozčtvrcená, rozdělená. Tohle všechno způsobila ta nesmyslná válka, kterou každý rozumný člověk o níž musel vědět, že Ukrajina ji nemůže vyhrát. Každý rozumný člověk, vyjma paní Pekarové, která ještě minulý týden, nebo předminulý týden už, musím říct, prohlásila, že je nutné podporovat Ukrajinu až do jejího konečného vítězství nad Ruskem. Tak jestliže tohle to řekne politička, tak by měla se věnovat něčemu jinému, a ne politice. Takže to byla Ukrajina a teďka mám ještě jednu záležitost, která je taky velmi, velmi nutná. Blíží se evropské volby. Já jsem měl informace, které jsem neměl zveřejňovat, taky jsem je nezveřejňoval, ale dneska jsem se přečetl na Seznam zprávách, že do eurovoleb za SPD půjdou jako volební lídři Ivan David na prvním místě, Zuzana Majerová z Trikolory na místě druhém a Petr Mach, bývalý předseda Svobodných, nyní vstupuje, jak sám jsem přečetl, on sám to řekl, že vstupuje do SPD, tak ten bude na třetím místě. Já bych si strašně moc přál, aby se tam dostali všichni tři. A když jsem si přečetl tu diskuzi, tak jsem se nestačil divit, co to je za politický analfabety, anebo vymitý mozky, anebo hlupáky nebetičných výšek, kteří tvrdili, a oni o tom nemají ani ponětí, že
jak tam můžou usilovat o vstup do Evropského parlamentu lidi za stranu, která chce vystoupit z Evropské unie a z NATO. Tak proč tam tedy chodí, psali ty lidi? Kvůli jejich prachům? Naprostá ignorance logického aristotelovského myšlení. Ti lidé neumí myslet. Neznají politiku, neznají nic, jenom žvou naučené hlášky, které do nich horem dolem cpe podplacený mainstream. Tady existuje frakce, tak to musím říct. Evropský parlament je naprosto jiný než parlamenty národních států. To není parlament, to je schvalovací mašina. Totiž evropský poslanci, jich tam přes okolo 700, tak oni nemají zákonodárnou moc. Oni nemají ani právo podávat novely. To všechno dělá nikým nevolená Evropská komise a v té Evropské komise jsou vždycky komisaři členských států, ale je tam úzká skupina takzvané komisní šlechty, ke které bohužel patří naše paní Jourová a je to vedení ženy, která by měla se starat o něco jiného než o politiku, Ursula von der Leyen. A ta vydává zákony. Těchto pár lidí, nikým nevolených, vydávají zákony. Ten parlament, Evropský parlament, těch zhruba 700 lidí, to může buď schválit nebo neschválit. Nic víc nemůže. Ale, a teď jsem u jádra pudla, prosím pěkně, pozorně poslouchejte. Každý poslanec, který se dostane do Evropského parlamentu, by měl být součástí nějaké frakce působící v Evropském parlamentu. Jednotlivý poslanec tam je ztracen jak kapka v moři, bez jakékoliv možnosti cokoliv ovlivnit. Když tam bude nezařazený poslanec, tak ani nebude dostávat slovo. Tam má smysl jenom frakce. A teď jde o jednu věc. Třetí nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu je Identita a demokracie, ID. A teď jde o to, že podle legislativy Evropského parlamentu existuje takzvaná blokační většina. To je určitý počet poslanců z těch 700, kteří, pokud jich je tolik, dokáží blokovat, to znamená neschválit ty předpisy a zákony, které si vymyslejí ty šílenci v Evropské komisi. Uvědomujeme si, o co vlastně jde? ID tuto většinu nebo tento počet, blokační počet nemá. Nemůže zablokovat vůbec nic. Pokud by se tam dostali nejenom od nás, ale vůbec z Evropy, pouze vlastenecky orientovaní europoslanci, lidé, kteří prosazují a podporují národní státy a jejich existenci nezávislou na zvůli Evropské fašistické komise. Pokud by jich tam bylo tolik, aby tuto blokační většinu, nebo ona to není většina, je to počet určitý, získali, pak ty zrůdnosti, jako je Green Deal, globální oteplování, LGBT a já nevím, další tyhle ty šílenosti, tak neprojdou. Jednoduše neprojdou, protože to ta blokační část těch poslanců zkrátka zablokuje, neodsouhlasí a nebudou tam ti mít možnost s tím už nic jiného udělat. A proto je důležité, prosím pěkně, aby se tam dostali z České republiky pouze a v největším počtu poslanci SPD, protože to je jediná strana, která je součástí frakce ID. A teďka tady ještě máme jiný problém. Dejme tomu, že se tady objeví strana a bude nominovat nějakého svého člověka do Evropského parlamentu a získá 5% a dostane se tam. Ale do té frakce ID se nedostane, protože musí mít určitý počet poslanců ta strana, aby byla přijatá do té frakce. Ta frakce se tímto
tím vnitřním předpisem chrání toho, aby tam nebyl každý pes jiná ves, což by nakonec vedlo k rozhádání sama sebe. Kdyby se tam dostali lidé, kteří vůbec nechtějí blokovat Evropský parlament, ale jedná se jim jenom o peníze, jim to šuma fuk, a dostali by se tam do tého ID, no tak by jim tam mohli začít dělat rozvracení. Čím víc takových lidí by tam bylo, tím větší možnost rozvracení. A konec jednoty. Proto ti, kteří se tam dostanou z jakékoliv jiné nové strany nebo nestraníci, kdokoliv, kdo již teď není členem té ID, té frakce ID, která by měla posílit natolik, aby měla tu blokační většinu. A pokud bude mít tu blokační většinu, pak to bude první krok k rozpadu celé Evropské unie. Uvědomme si to, prosím pěkně. My se nemusíme snažit vystoupit, aby na nás dali sankce a zavřeli nám hranice a přestali nám dodávat jídlo ze západu, protože jsme nesoběstační. Stačí, aby se tam dostali nejenom z České republiky, ale z celé Evropy, a šance je tady veliká, lidé stejného názoru, jaký prosazuje ta frakce ID. A Evropské komisi neprojde jediný zákon. Ale ono to má ještě druhou stranu mince. Ta Evropská komise totiž vydává výnosy, které neprocházejí tím parlamentem. A proto tolik řve paní Jourová, paní von der Leyenová, pan Timmermans a další tyhle ty zrůdy, že by se měla členským státům Evropské unie vzít právo veta. Protože ty v té Evropské komisi, teda té Radě Evropy, tyto výnosy, které neschvaluje Evropský parlament, podléhají souhlasu zatím ještě takzvaně ve shodě. To znamená, že to musí se na tom shodnout všichni zástupci z té 26. Pokud se tam objeví někdo, jeden jediný stát, který s tím nesouhlasí a bude to vetovat, tak se to neprosadí. Zatím máme dva státy, které se snažili o, ať je provozovali právo veta, Polsko a Maďarsko. Ale jejich prezident Petr Pavel prohlásil, že je nemravné, aby malý stát, jako třeba Česká republika, nebo ještě menší Maďarsko s mým obyvatelstvem, mohl vetovat pro celou Evropu užitečné směrnice a zákony. Ten člověk vůbec nezná podstatu demokracie. Právo veta je vrcholným právem schody jednotlivých členských států, schody, aby to byla schoda na tom problému. Jakmile zruší právo veta, tak by Evropský parlament nehlasoval zákony, dělali by to těmi svými výnosy. Ale já jsem přesvědčen o tom, že kdyby tohleto opravdu zrušili, tak to zatře se se samými základami Evropské unie a přispěje to k jejímu rozpadu. Takže, vážení, není pravda, že poslanci SPD, europoslanci SPD, já doufám, že se tam dostanou jenom, že se tam dostane jich co nejvíc, takže berou peníze a nic neudělají. Oni jsou součástí té frakce. A pokud nejenom u nás, ale i v Evropě lidé budou volit v pudu sebezáchovy před fašizující a fašistickou Evropskou komisí své zástupce, kteří budou proti a budou členy frakce ID, a tady u nás v České republice, říkám, je to jediná SPD, žádná jiná strana tam není, protože lidovci jsou v té lidové frakci, to je ta snad nejhorší, co tam je, nejsilnější a nejhorší. ODS je taky někde, ano, je jinde. Jediná SPD je v akci ID, tedy Identita a demokracie, a prosazuje zachování národních nezávislých států. Ideální by bylo, aby celých 21 našich českých poslanců bylo z SPD, ale je to nesmysl, ale mělo by jich tam být co nejvíc. Bohužel
pro mne je to velké zklamání. Velké zklamání, že SPD zahodilo šanci na to, aby mohlo mít 4 evropské poslance. Já jsem přesvědčen o tom, že jak Ivan David, který je nejlepším europoslancem, co jsme kdy měli, aspoň informuje tak, jak má, tak i Zuzana Majerová a Petr Mach se dostanou do Evropského parlamentu. A já jsem se snažil, aby tam byl i jeden další významný člen SPD, a to Jiří Kobza. Bohužel se mi to nepovedlo, nevím proč, to tam nechtějí, ale jsem přesvědčen o tom, že kdyby byl jako 4., tak by měli šanci se tam probojovat všichni 4 skvělí lidé. Takže já jsem o těch jménech věděl, ale byl jsem požádán, abych o nich nehovořil, jenomže když jsem si to dneska přečetl na Novinkách, no tak je nesmysl, abych já o tom mlčel, když se to tam napsalo takhle, že jo. Tak proto apeluju, říkejte to všem, pokud SPD co nejvíc získá, a třeba AFD v Německu, Marine Le Pen ve Francii, v Belgii jsou vlastenecké strany, které tam kandidují, v Holandsku nebo v Nizozemsku, v Maďarsku Fidesz, který pravděpodobně se tam k ním přidá taky, tak potom by se nám všem trochu z toho evropského diktátu ulehčilo. A tohle to prosím pěkně je nutné říkat známým lidem kolem sebe. Jinak nás ta Evropská unie zničí. Oni už teďka se rozčilují, jak Green Deal nefunguje a že se musí přitvrdit. Protože se tomu státy a lidé brání. Takže toto jsem vám dneska chtěl říct. Já vím, že jsem zase hovořil hodinu, ale byly to velmi důležité věci a já jsem považoval za potřebné, abych se k tomu vyjádřil, protože jak říkám, už jsem to říkal, zopakuju to, při pořadech s hosty, tak ty mé názory až tak neříkám, protože dávám co největší prostor našim hostům a pokud možno bez jejich přerušování a skákání do řeči. Takže, vážení posluchači, můžete už teď psát SMSky problémům, ale i k dalším, jak k problémům, které jsem nastínil, tak i k dalším na telefon 731 720 756. No a po přestávce ve 8:45 se těším na vaše za prvé SMSky a za druhé i telefonáty přímo do vysílání. Tak teď si dáme tu 15 minut přestávky. Máme po přestávce a já jsem zase tady a jsem zvědav na vaše SMSky a telefonáty. Těším se na ně. Podíváme se na první SMSku. Vemu to od spoda, to znamená od těch, kteří psali první. Dobrý večer, pane Kapale. To samé, co vás napadlo dneska i mne. Američani už přesunuli svoji ponorku s jadernými zbraněmi na Střední východ kvůli Iránu. Zase potřebují vyrabovat a zničit další stát. Jsou to odporní paraziti, píše paní Zapletalová. Ano, a dokonce Američani udělali jednu výjimku, protože ty jaderné ponorky, které mají samozřejmě ty jaderné zbraně na své palubě, tak ty jsou skrytý pořád pod hladinou a oni si tam nechali vynořit, aby svět viděl, já jsem viděl i fotku té ponorky na té hladině, a v podstatě zastrašujou Irán. Je to tak. A ještě jednu informaci jsem se dozvěděl teď o přestávce. Na ukrajinské straně oznámil Kyjev, že zahynul jeden výkonný generál při neopatrné manipulaci s granátem. A je to přesně to, co jsem hovořil, že se stalo s těmi mopslíky posluhujícímu Američanům, tedy Husajnem a Kadáfím. A samozřejmě tady budou těch generálů, co přijde o život, bude zřejmě víc.
Já jsem se nedočetl nikde, že by ten generál byl jeden z těch generálů, kteří odmítli svým vojákům dát rozkaz k útoku, protože neměli čím bojovat a nechtěli je tam pustit, aby tam zbytečně zemřeli. A ta manipulace s tím granátem nebo s výbušninou, tak to může být jakákoliv. Tak jsem jenom zvědavý, jak se a kdy a kolik dalších těch generálů ukrajinských přijde o život. Tak to je jedna věc. A ještě jsem tady chtěl jednu věc říci, ale teď mi to vypadlo, já si třeba vzpomenu. Jdu na další SMS-ku. Paní Zapletová, díky za tu SMS-ku. Ano, já jsem to viděl také o té jaderné ponorce. Navíc jsou tam dvě nejmodernější americké letadlové lodě. A je to jenom zase vyhrožování, ale jak říkám, už za dob života senátora McCaina, tak tehdy on v tom senátu prosazoval, aby Spojené státy před 5-6 lety zaútočili minimálně 100 tisíci pozemními vojáky za podpory námořnictva, letectva na Irán a zničili ho. Takže ještě předtím byla taková doktrína Spojených států, už za Obamy, že musí napadnout a zničit 7 států. U 6 se jim to podařilo, 7. byl Irán a na ten si zatím netroufali, právě protože nejsou si jistí, zda ten Irán nemá jadernou bombu. A já bych si vsadil, tak jako že se nikdy nevsázím, že i když oni tvrdí, že nemají, že tam to byly ty reaktory na výrobu, já nevím, čehokoliv, tak že ji zřejmě mít budou. Tak jdeme dál. Tady SMS-ka ji přečtu, teď jsem si ji četl. Dobrý den, pane Kapale, dovoluji si využít vašeho média a upozornit posluchače na akci Světlo uvnitř nás, která se koná tuto sobotu 11.11. v 19 hodin. Další podrobnosti na webu Davida Formánka, otevři svou mysl. Akce probíhá napříč Československem. Děkuji vám a přeji hezký zbytek večera. Podepsán S. A ještě jednou, pane Kapadle, co si myslíte o ustanovujícím sněmu pana Vrábela 17.11. A říká vám něco Národní proud pana Hrabáka? Děkuji Jiří Hankmajer. Tak řeknu vám to asi takhle. O tom otevři svou mysl nevím, co je, protože mě to zavání trošičku takovými mystickými sektami a já nevím, co ještě nevím, co to je, v životě jsem o tom neslyšel, možná se mýlím. Jméno toho člověka jsem nikdy v životě neslyšel, tak k tomu se nemůžu vyjadřovat. A víte, já to řeknu si takhle. Já mám rád historii, to všichni o mě vědí, a vždycky, když některému národu bylo ousko, tak se začaly objevovat jako houby po dešti různé sekty, různá uskupení, která se snažila využít toho nešťastnosti těch lidí, toho kterého národa, a většinou to nedopadalo dobře. Takže já otevři svou mysl a já nevím, já jsem klasicky vzdělaný, já vyznávám aristotelovskou logiku a takové názory, já jsem se už kdysi setkal s názorem, že pokud všichni změníme své myšlení, tak se nemusí vůbec nic dělat a to myšlení, když změní celý svět, tak se to všechno změní, ale musíme začít u sebe. Víte, já to považuji za hloupost. Já tvrdím totiž jednu věc. Aby se něco změnilo, a historie nám to jasně dokládá, taky staří latiníci říkali nihil novum sub sole, tak pokud se ti lidé sami nezvednou, pokud ti lidé z toho kterého národa, jedno kterého, sami nevymetou ty, kteří je utiskují, tak žádná mysl sjednocená tomu nepomůže. V první řadě ta mysl těch lidí musí se vyvíjet jedním jediným směrem, aby se domluvili a společně
táhli za jeden provaz proti těm, kteří je nižší. To znamená nějaké, aspoň se domnívám, že nějaká změna myšlení bez akce ničemu nepomůže. Tak a co si teď co myslím o tom ustavujícím sněmu pana Vrábela 17.11. Já si pana Vrábela vážím za dvě věci. Za prvé je to statečný člověk, který i když má na krku soudní stíhání, tak nepřestává burcovat lidi. A na druhé straně, takhle ještě to druhou věc si ho vážím za to, že se mu podařilo od listopadu zbubnovat na Václavák tehdy hodně lidí, nejvíc od listopadu, když nepočítá Milion chvíle, který to bylo zaplacený, tam byly nějaký ty autobusy a takovýhle věci. Ale na další stranu ho považuji trochu za snílka. Protože domnívat se, že jednotlivec něco zmůže, domnívat se, že bez racionality, jenom s ideály se něco změní, tak to je velmi scestné. To za prvé. Za druhé, od roku 90 jsem se dozvěděl asi o 72, a to nejsou všechny, stranách a straničkách, které se chtěly etablovat na politické scéně a propracovat se do parlamentu. Jak do sněmovny, tak do senátu. Podaří se to jenom výjimečným osobnostem a výjimečným myšlenkám. Podařilo se to před časem, už jistě si to pamatujete, odnož ODS po tom sarajevském atentátu vznikly uhelné sklady, jak já tomu říkal, Unie svobody. A tehdy všichni, protože to bylo protiklauzovské takové šílenství, tak všechna média mu jim dávala 21, 22, 20%. Pak se dostali do sněmovny jednou a získali umrněných 7%. V dalších volbách sněmovních se za nima zavřela voda. Potom se objevily věci veřejné. Objevily se zase s něčím novým. A původně to vypadalo docela nadějně, dokud nezačali vylejzat na povrch věci, které jasně zprofanovaly celý tohleto hnutí, protože to byl jenom podnikatelský projekt pana Bárty. A dopadlo to stejně tak, jako s uhelnými sklady, tedy Unii svobody. Byla tam jedno volební období a konec. Zavřela se za nimi voda. A takovéto uskupení, které se snaží udělat pan Vrábel, a přitom se nevyhýbá dehonestaci jediné relevantní politické vlastenecké síle na naším scéně, která je delší dobu ve sněmovně a bude tam ve sněmovně, tak to považuji za opravdu za snílkovský počin. Já jsem dočetl jsem se a zjišťoval jsem si, co to bylo za strany a za lidi, kteří se tam k panu Vrábelovi dostali, a nad některými jmény jsem se musel smát. Protože tam jsou lidé, kteří trpí, já tomu říkám syndrom nevolitelnosti. Byla tam paní Bobošíková. Ta kdysi jako televizní moderátorka televize Nova, velmi úspěšná moderátorka televize Nova, kterou tam prosadil pan Železný, tak se přes jeho záda vyšplhala do Evropského parlamentu a po pětiletém mandátu vypadla a už se nikdy nikam nedostala, i když se o to vehementně snaží neustále. Jo. A bylo jí jedno, za koho kandiduje. Dokonce kandidovala na prezidentku České republiky za KSČM. Teďka v současné době, v roce 21, to bylo ještě v roce 20, před volbami, tak tehdy prosadila SPD jako svého kandidáta, i když ne straníka,
paní ekonomku Lipovskou do Rady České televize a ta tam udělala takový rozruch, že ji odtamtud museli vyhodit. Já jsem ji tehdy držel palce. Paní Lipovská byla oslovená Tomiem Okamurou a dalšími z vedení SPD, zdali by nechtěla kandidovat jako volební lídr, nestraník na kandidáce do parlamentních voleb v roce 2021 za volební obvod Praha. Paní Lipovská tehdy řekla, že si musí to rozmyslet. 14 dní si to rozmýšlela, potom se ozvala a řekla, že by tu volebního lídra, tedy jedničku na pražské kandidáce vzala s podmínkou, že její přítelkyně paní Bobošíková bude volební jedničkou SPD v Pardubickém kraji. V Pardubickém kraji byl jedničkou Jaroslav Bašta a uspěl tam. Bohužel jeho zdravotní stav ho vyřadil. Já věřím pevně, dneska jsem hovořil s jeho ženou, pevně věřím, že se Jarda ještě pochlapí, i když to bude mít velice, ale velice těžké, bojuje jako správný chlap a správný bojovník, tak s tou nemocí šílenou bojuje vší silou. A takže paní Bobošíkovou tehdy SPD odmítlo. No a paní Lipovská řekla tak, že nebude kandidovat taky. No a okamžitě po odmítnutí SPD se přihlásili tyto dvě dámy a dělali volební lídry do sněmovních voleb v roce 2021 uskupení paní Wolfové, Volný blok, jehož čelným představitelem byl bývalý poslanec SPD, který se dostal přes jméno Okamura do sněmovny, pan Lubomír Volný, a samozřejmě neuspěli. Takže teď jsem se dozvěděl, že na té schůzce s panem Vrábelem byla i paní Bobošíková a byli tam i další lidé, kteří podle mého názoru, a hovořil tady i o nich u mě v rádiu, kteří trpí syndromem nevolitelnosti, neboť ty jejich uskupení, všechny, já jsem si spočítal všechny ty jména, všechna ta jména a ty jejich uskupení a skontoval jsem si to podle volebních výsledků v roce 2021, kolik všechna ta jména získala ta jejich uskupení dohromady hlasů a nebylo to ani 30%. Takže já na tu otázku odpovím jednu krátce. Pan Vrábel s tímto volebním uskupením nemá šanci. Nemá šanci. A navíc nevyloučil, že to volební uskupení dělá proto, aby se dostalo do Evropského parlamentu. Stejně jako to nevyloučil pan Reichl, který tady u mě v rádiu řekl, že nevylučuje kandidaturu do Evropského parlamentu. Já jsem se ho na to zeptal, on se ohradil s tím, že nechce kandidovat, nebo že neřekl, že bude kandidovat, že to zvažuje, ale i kdyby se tam jeden nebo druhý nakrásně do toho Evropského parlamentu dostal, oni moc dobře vědí, že by tam neudělali vůbec nic a jde jim jen a jen o 5 let nadprůměrného zisku 300 tisíc měsíčně. No neberte to za ty peníze, že jo? Takže já, pane Jiří, opravdu opravdu si myslím, že nemají šanci. Tady pan mi píše, že otevři svou mysl, doporučoval pan Skalický. Pan Skalický to může třeba doporučovat, já nejsem pan Skalický. Já si pana Skalického velmi vážím, velice dobře spolupracujeme, máme spolu nadstandardně výborné vztahy, nicméně máme každý svůj vlastní pohled na určité věci. Z 90% máme stejný náhled a v těch 10% se lišíme a toto je právě jedna z těch věcí, kterých se lišíme. Já zkrátka nemám vůči já nevím, jak bych to nazval, uskupením, abych neurazil, dnes nemám důvěru.
Stejně tak si nesmírně vážím paní doktorky Pekové. Chtěl jsem tady před podzimem, když zase strašej covidem, jestli by nechtěl do rádia, ona už nechce o tom hovořit a vůbec nechce do rádia jít, protože chce mít klid a že už všechno, co chtěla říct, řekla. Tak ona inklinuje k tomu východnímu náboženství a k těm východním myšlenkám. Tak jak jsem pozoroval, tak tam hodně byla ovlivněná zen buddhismem, tak zase jí to neberu, ale můj šálek kávy to taky není. Tak já si vemu teď sluchátka, vemu telefon. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Hezký, pěkný večer, pane kapele. Zdravím posluchače. Já jsem se chtěl zeptat právě na tu otázku, pane kapele, toho, ty identity, to jde v tom Evropském parlamentu. No, povídejte. No, my třeba tady v Česku zlížíme, že jo, k Orbánovi, teď co vyhrál Fico, ale oni nejsou v této, jakoby v té, jak jsem říkal. V té frakci nejsou, frakci. Ano. Ano. Nejsou. Ano. Viktora Orbána Fidesz byl ve straně, myslím, že v té frakci, kde byli lidovci, ale oni, představte si, jako jediný s nimi nehlasovali, takže už probleskly zprávy, že zvažují, že přestoupí do jiné frakce, a to právě do ID. Ficův smer byl v socialistické frakci, protože jsou to sociální demokraci, a ano, také ano. Jsem se dozvěděl, že byli vyloučeni. To znamená, že pokud oni tam budou dávat teďka kandidáty, Fisu Smer, tak... Vyloučení nebyli ještě, oni byl to návrh na vyloučení. Takhle, jestli tam padnul v Evropské unii komisi, a ve vedení Evropského parlamentu ten je ten návrh, tak ten návrh se podává jenom tehdy, když je rozhodnuto, že to tak půjde, jo? Že, ano, ano, věřím. No, protože by nevypouštěli návrhy, aby potom řekli, my jsme se spletli, ano, ano. A to, takže jestliže tam je návrh, tak už to můžete brát jako bernou minci. Oni to tak, dobře, to tak funguje. Děkuju za radu. Takže to jsou všechno jenom diplomatické takové řeči a já jsem přesvědčený o tom, že ti europoslanci, kteří se dostanou za Ficův smer do Evropského parlamentu, takže, protože má velmi úzké vztahy na Orbána a docela dobré vztahy na SPD, tak jsem přesvědčen, je to můj, prosím pěkně, dojem. Teďka já spekuluji, ale já se ano, domnívám... Já také rád spekuluji. Takže já se domnívám, ano. Že po tom, jestli bude mít Fico úspěch v evropských volbách, takže můžeme očekávat právě do toho ID přísun Ficových europoslanců a poslanců Fidesz. Takhle si to myslím já. To by bylo dobrý, protože a další víme, věc. To, začalo to tou Anglií, že jo, tam opustili hafo poslanců a ono jich bylo v menšině, byli hodně v menšině a teď ano, by to tam, bylo dobrý. Tam jich bylo, těch Angličanů tam bylo asi 80, že jo, pod Nigelem Faragem a ty právě byli v tom ID, takže ono jim tam schábilo pár poslanců do té blokačního poměru, oni ano, říkají ano. Blokační většiny, tak, ale ona to není většina, to je poměr určitý, takže teď je potřeba posílit, ale je tam naděje, že nejsilnější poslanecký počet poslanců v Evropské unii má v současné době Německo. A Německo má nakročeno k tomu, že AfD, která neustále posiluje, tak je tam naděje, že budou tam mít hodně poslanců z AfD, čímž by se zase rozšířil počet poslanců té frakce ID, aby konečně už mohli ty návrhy nesmyslných zákonů blokovat. Takže uvidíme, jak ano. To dopadne. Přesně tak, bez války, takhle jsem to chtěl říct. Pokud to chceme demokratickou cestou, tak to půjde zase takhle postupně dolů.
Jo, oni šli nahoru a teď zase my musíme jít jakoby zpětně dolů na ty standardy. A které tady, ano, které tady byly, no, které tady byly v té Evropě tisíce let. Ano, které byly, ano, přesně tak. A nějaká Amerika, která tady 250 let vyvraždila vlastně původní obyvatele a teď nám tady bude chtít rozkazovat, jak máme žít, je to směšný, je to opravdu směšný. No tak, co si budeme povídat, Evropská unie v této podobě vznikla pouze z dobrozdání Spojených států, protože kdyby s tím Američani nesouhlasili, ten jejich deep state, tak Evropská unie v této podobě nikdy nevznikla. Jo. No ne, ale pane Kaple, kdyby Američani tyhle ty, teda ne, nemyslím lidi, kteří tam žijou, ale tyhle ty, kteří to vedou, tak opravdu mohli být tím světovým jakoby určovatelem a to, ale oni prostě, tam je ten mamon, je ovládá mamon. Víte, každá civilizace má tři fáze. Počátek, strmý vývoj, maximální vrchol a potom a to pád. Je sestupné dolů až k pádu. Mm. Takhle to zatím v historii bylo vždycky. Žádná civilizace nevydržela věčně. A vemte si, že takovej starý Egypt, egyptská civilizace tam byla 5000 let. A přišli Římani. No, to víme. Přišli Římani. Ano, ano. Přišli Římani a ta jejich veliká ohromná říše a civilizace se rozpadla jak doby Čech z karet. Takže toto je... No, Bůh ví, co tady bylo a co před ale náma to ne, to, o tom se nebudeme bavit, budeme se bavit o faktech, které jsou historicky známé. Jo, ta civilizace tady tam je no, 16 tisíc let, dneska jsem se dočetl, že našli v Indonésii 16 tisíc let starou pyramidu, což je trojnásobek od těch egyptských. Víte, no, je to, berte, je to, berte to prosím vás s rezervou. Jo, no vždycky, berte to jak říkal Jan Amos Komenský to říkal, jo, neberte za pevnou minci, co vám předkládají, ale zkoumejte sám to, co vám předkládají. Tak. Takže Pepo, díky za zavolání, já jdu dál, abych to taky, taky a pozdravuju posluchače Svobodného rádia a přeji všem zdravíčko, to je nejdůležitější. Dobrou noc. Tak já se podívám na další SMS-ku. Pane Kapole, to jste tentokrát moc vedle. Není to žádná sekta. Server Otevři svou mysl je alternativní stránka, na které pan formálně dělá perfektní a vzácné překlady videí z celého světa. Nechce se mi říct, že ji neznáte, Pepa z Ostravy. Zapomněl jsem pozdravit, omlouvám se, dobrý večer vám i posluchačům. Pane Pepo z Ostravy neznám. Neznám, protože já se na ta videa moc nedívám. A za prvé a za druhé. Víte, já jsem člověk, který celý život spolíhá sám na sebe. Já nikdy jsem nepřebíral názory jiných, nikdy jsem nepřebíral vysvětlování jiných. Já jsem si ta videa, co o těch mluvíte, tak když si je prohlédnu, protože si je umím najít, tak si názor na ně udělám sám. Nemusím poslouchat názor někoho jiného. Vždycky si dělám názory sám. Takže proto o tom nevím. Tak, dobrý večer, pane Vladimíre. Tleskám vašemu pohledu na Vrábela i Reichla. Já toto tvrdím od jejich zjevení se na scéně. Dle mě jsou nasazení to, aby cíštili opozici opět z Francie Petr. Víte, co je zajímavé? U pana Vrábela bych trošičku pochyboval z jednoho prostého důvodu. Pokud je někdo nasazený, tak ho ten systém netrestá. Pan Vrábel čelí několika soudům, čelí několika trestním oznámením dalším, takže o tom bych si nemyslel, že je nasazený. Ale uvědomte si jednu věc. Kdo je z alternativy, pokud není ve sněmovně, v televizi, v novinách, pořád se o něm hovoří? Pan Reichl. To mě trošku zaráží. Takže, ale jak říkám, já se osobně domnívám a teď si vzpomeňte to, co jsem říkal před volbama
21 o panu o Volném bloku, že se nedostanou do sněmovny a že budou moc a moc rádi, jestli získají 1,5%. Ale spíš nezískají ani to. Měl jsem pravdu, získali 1,38. A já jsem přesvědčený, a řekněme si to příští rok v létě, že pan Reichl, pokud bude kandidovat do Evropského parlamentu, neuspěje. Je to prostá matematika. Tam totiž musí získat taky 5% a to nezíská. Takže a pan Vrábel je statečný člověk, já si myslím, že není nasazený. To jsou jiní nasazení, kteří jsou zatýkáni a spektakulárně odváděni do policejních aut a za 2 hodiny jsou zpátky a nic se neděje, nikdy nebyli trestani, nikdy nebyli vyšetřovaní, nikdy nebyli postaveni před soud. To jsou nasazenci, protože ty nasazení, ty musí ukázat, to taky dělají estepáci a dělají to současní bisáci, že když je někdo ve vyšetřovací vazbě, tak k němu nasadějí svýho člověka jako spoluvězně, aby z něj vytáhnul ve slabých chvílce informace. A tihleti lidi, kteří jsou na oko zatýkáni a odváděni v poutech, jo, a pak za 2 hodiny propuštěni, no tak ti zase ukazují těm svým vodičům, kdo je na té protivládní straně. Oni jsou takovým, řekl bych, ukazovátkem na ty, kteří se tím nechali zblbnout. O tom jsem přesvědčen. Tak, dobrý večer. Dnes v čase 20.30 se na jednom ruském telegramovém kanálu objevila zpráva, že Zelí zrušil prezidentské volby na Ukrajině. Je tam video, na kterém prohlašuje, že se válčí o celý svou země a tak na volby není čas. To by se prý hodilo jen Rusku. Konec citace. Ještě informaci budu prověřovat u svého zdroje v Ruské federaci, jenže už teď má ten člověk půlnoc a odpoví mi až zítra. Zdraví Jiří Oborný z Třebíče. Já jsem toto nesledoval, protože jsem byl tady ve studiu. Nicméně se o tom uvažovalo, a on už o tom hovořil, já jsem o tom hovořil v první půlhodině, nebo v první hodině, že Zelenský zvažuje, zdali vůbec vypíše volby, protože podle ústavy, ukrajinské ústavy v době války se volby nekonají, ale to není jenom v ukrajinské ústavě, to je prosím vás i v ústavě české a třeba slovenské ústavě, jo? Takže je to v ústavách skoro všech států, že v době války se volby nekonají, protože v žádném válečném stavu není dobré, když se vyměňuje vrchní velení. A prezidenti jsou vrchní velitelé. Takže já tomu docela věřím, že to může být pravda. Tak tím jsem obsáhnul dneska všechny SMSky. Je to málo kdy SMSek je víc, než stihnu udělat. Tak mi tady posílali, podívám se na maily, tak podívám, tady mám fotografie, které přišly ze Londýna a nebyly nikde publikovány. Tady je vidět, jak tam muslimové, arabové a černoši jsou tam. A mají nápisy zabijte všechny, kteří uráží islám. Evropa bude platit. Už to začalo, vaše vyhlazení je na programu. To tady píšou na těch fotografiích, na těch plakátech, co mají ty protestující nebo demonstrující muslimové. Tady další, černoch je to, a má tam napsáno behead those who insult islam. Ctít všechny, kteří urážejí islám. A urážka islámu, vážení posluchači, je i to, když s tím nesouhlasíte. Další. Europe is the cancer, islam is the answer. Evropa je rakovina, islám je odpovědí. Na jednom papíře a na druhém papíře, a ten špatně, je vyhladit ty, kteří jdou proti islámu. Tady. Islam will dominate the world. Islam
bude vládnout světu. A je tam Arab jak vyšitej. Další tady je nějaký zahalený, nejsou mu vidět ani oči v tom, pamatujete na ten koskovaný bíločerný hádr, který nosil Jasir Arafat, tak ten to má přes obličej a je tam napsáno jasné. Freedom go to hell, tedy svobodo jdi do pekla, nebo k čertu. A tady další Černoch. Evropo, vemni si poučení z 11. září. Takže vidíte, vážení posluchači, to je jenom pár těch fotografií. Děkuji Josefovi, že mi to poslal. A tady ta akce se jmenovala Meeting of Muslims in London. To znamená setkání muslimů v Londýně, nebo schůze. Jo, a je to v podstatě rasismus na ruby a nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí. Tak jenom upozorňuji, že jsem minulý týden se dočetl stanovisko energetického regulačního úřadu, který oznámil, že příštím roce zásluhou těch balíčků a ukončení vládního placení těm fotovoltaickým baronům, takže se zvedne cena elektřiny o 71%. Fiala na to před odjezdem do Afriky argumentoval tím, že se to zvedne o řádově o jednotky procent. A právě o tom, jak to tady bude, si budeme povídat zítra od 19 hodin s panem odborníkem energetikem Vladimírem Štěpánem. Tak teď je mu další telefonát. Ježiši, než jsem se k tomu dostal, tak mi telefonát zrušil. Takže se podívám. Dobrý večer, pane Vladimíre. Petra Polodimíra Fialenka odmítla přijmout na návštěvu Nigérie. Prezidentka Etiopie na něj taky nebyla zvědavá. Hikelu odpálkovali Saudové. To bylo se Sikelu odpálkovali Saudové. To se máme, že takovou vládu máme. Z Francie zdraví Petr. Já se k tomu vrátím, k tomuhle tomu, ano, já to vím. Vemu teď ten telefonát. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal, tady na Počenská zeského na Tiserou. Chtěl jsem vás pozdravit. A chtěl jsem dneska jenom jako nadhodit. Já jsem se dneska tak nějak poslouchala Adu Inemana, ten mě navedl na Sibylniny proroctví. A nepřipomíná vám tam něco? Já jsem si to teda přečetla. Jo, ale já úplně žasnu, v životě jsem to nečetla, jenom vím, že má konec světa. No, ale to proroctví Sibyly. Západu a východu, no. To mělo původně znělo, že ano. Zem skončí svou existenci, až bude celá zadrátovaná zevně i zevnitř. Mm-hmm. No, a pak se k tomu odvíjela další a další. No a podívejme se, zeměkoule je celá zadrátovaná opravdu zevnitř i zvenčí. A hlavně ona tam opravdu upozorňuje na ten západ, jak je východ. Ano, jo, a že nikdy nedostane, východu se nikdy nedosáhne, protože oni to mají v srdci a nezaprodají se oproti tomu západu. No, je to úplně až neuvěřitelný, když si člověk vezme, že to je 900 let před Kristem. Takhle, oni ty proroctví se dají vykládat různě. Já jsem zase nedávno četl proroctví ty Babi Vangy. No, ty jste slepé. A ta zase prorokovala, že bude velký Armagedon a že to vyhraje východní země, které nejsou prolezlé tou špínou tak jako západní země. A že jedině na východě Evropy máme hledat, jako my ve střední Evropě máme hledat spásu. Jo, takže ono to těch proroctví. Ona to tam taky vlastně jakoby říká, že ta spása... Ano, ona taky říká, že východ má šanci přežít, západ ne. Ano, no, protože my jsme opravdu, a krásně tam teda říkal, to jsem žasla, že Evropané jsou opravdu dobyvatelé, jo, který víceméně jsou líní a všechno odkládají na zítřek. To mě teda úplně dodělalo, protože to je přesný. Třeba aspoň na nás, u našich teda. Tak to já nevím, já znám jiné národnosti,
A to jsou jeho Američani, ano. Kteří, když mají něco udělat, tak říkají maňána, maňána. Jo, ty mají na všechno klid, to jsou jako Francouzi a ty mají jako jo, no, v tomhle stavu. No, ale no, každopádně jo, nás nečeká vůbec nic dobrýho, ale hlavně, my totiž jsme, a už jsme o tom hovořili s Oskarem Krejčím, my jsme na přelomové době. To jsme. Protože se mění staletá geopolitika světa. Přesouvá se jí mocenské centrum, které tady 200 let v podstatě bylo, ve Spojených státech a anglosaské. Teď si vemte, že Velká Británie byla říše, ten její Commonwealth, ta její říše byla, na které opravdu slunce nezapadalo, protože tam na jednom konci zapadalo slunce, na druhém vycházelo, jo? A najednou, co se podívejme se, Anglie je v podstatě obyčejná země bez jakýchkoliv velmocenských těch, i když mají pořád ten Commonwealth, tak už je to není ono. A přesouvá se to pomalu právě do toho euroazijského prostoru. A to jsou tak veliké změny, které, geopolitické změny, které se budou dotýkat v podstatě každého člověka na světě. A teď se jedná o to, aby se to stalo, ta změna, to rozdělení, aby to šlo českou cestou, to znamená mírově, a aby to nešlo jugoslávskou cestou, to znamená válkama. Jo? A ty Američani dělají všechno pro to, aby ji vyprovokovali, protože si říkají, když máme jít k čertu my, tak ať tam jde celý svět. No to rozhodně, no, to takhle určitě myslej. No, vidíte se, co si zaseli, to všechno sklízíme teď. Ano, ano, ano. Je to nejhorší a nejhorší je, že prostě u nás rozhodujou furt jim jedno, kolik nás tady je dole. No, ale co je zajímavé, já jsem dneska četl vyjádření nějakého politologa německého a já zase asi ty jména nepamatuju, který tvrdil, že sankce na Ruskou federaci zabíjejí ekonomiku Německa šíleným tempem. Ano. Dostávají se pomalu do situace, bezvýchodné situace, jako byly ve Výmarské republice, a že jediná záchrana je, aby se po ukončení konfliktu na Ukrajině, který počítá, že letos skončí, se obnovily normální obchodní vztahy s Ruskou federací a dodávky jejich levných surovin. Pokud se to neudělá, tak čeká Německo velmi špatná budoucnost, a protože to je vůdčí síla Evropské unie, tak i celou Evropskou unii, včetně nás. A druhou věc, Česká republika je jedinou zemí v Evropské unii, která se nedostala ekonomicky na úroveň předcovidovou, ale naopak pořád a pořád klesá výkonnost. Teď nám zase klesla o 13,6% export do Německa, protože Němci nemají peníze, nekupují od nás. To znamená, že nám ekonomika opět poklesla. My jsme jedinou zemí v Evropské unii a za to může vláda a nikdo jiný než vláda. No, ale prostě to neříkají lidé, lidi se nezajímají, je to furt to samé. Takže když jim tohle to říká, tak na mě koukají jak žára. Vůbec, no je to neštěstí, to furt to neštěstí, oni opravdu musí všichni rejít trošku v zemi, aby... Budou. Počkejte po novém roce, jak se bude měnit názor lidí. To bude se kamarádu najednou. Jo, uvidíte, kolik, jak se lidi budou měnit. Jo, jo. Tak jo. No, my jsme připraveni, tak hezký večer. Taky vám, děkuju, dobrou noc. Dobrou. Tak já se ještě vrátím k tomu, ano, taky jsem četl, Nigérie to odmítla a Saudové odmítli Síkelu, takže prosím vás, Nigérie, to je ohromná země, 130 milionů lidí a nějaká Česká republika, teď my jsme pro ně nic, jo, takže je celkem jasné, že a hlavně
uvědomme si jednu podstatnou věc na závěr našeho pořadu dnešního. Afrika až na 2-3 země, které jsou neustále ovládány těmi neokolonialistickými mocnostmi a mají tam vojáky, třeba Američané, tak ty, kromě třech, většina afrických zemí se hlásí k BRICSu a hlásí se k euroazijskému, spíše k tomu azijskému prostoru, to znamená proti Američanům. No a jestliže tam přijede prezident největšího vlezdoprdelisty Američanům České republiky, navíc ještě člověk, který ani neumí anglicky, člověk, který ani neumí hovořit z patra, no tak co by se s ním bavili? Takže já jsem se vůbec nedivil, že to odmítli, no a divil jsem se, že vůbec ty africké země souhlasili s tím, že tam ta naše delegace přijede. Protože žádný přínos pro ně to není. Tak, dodělali jsme SMSky, dodělali jsme čas. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a ještě jednou říkám a upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude povídat pan Vladimír Štěpán o tom, co nás čeká a jak to vlastně bude s cenami té elektriky. Ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí, buďte s námi, protože my jsme s vámi a dobrou noc.